Krásný dobrý den přeju všem divákům a příznivcům Národního divadla Moravskoslezského. Nacházíme se v divadle Jiřího Mirona, který vás dneska budu provázet. Kdo by mě nepoznal, já jsem Jan Rusnák a pojďte se podívat. Momentálně jsme u vchodu do divadla Jiřího Mirona. Tohle je foaje divadla Jiřího Mirona. Jak můžete slyšet, je tady hrobové ticho. A to jenom proto, že nám tady tolik chybíte. Tady to je jediné piano v celém divadlu, které je naprosto sticha. Jinak to tady hraje od rána do večera. A teď se z foaje vlastně dostáváme na vrchní patro. Tohle je cesta, kterou divák musí urazit, když si koupí vstupenky na balkon. Vidíme tady krásný lustr. Tady v tom sítlu, ano, tady je zase vstup na balkon. Ale my teďka půjdeme na druhou stranu. A to je slavnostní sál. Momentálně tam žádná slavnost neprobíhá. V podstatě je to bývalý baletní sál. Sám jsem tam provodil nejedno triko. V tom sále probíhají různý menší koncerty. Po každé premiéře tady v divadle Jiřího Mirona tam probíhá takzvaná slavnostní číše vína. Což znamená, že v podstatě po premiéře se vlastně všichni zúčastnění v podstatě toho představení, kteří na tom pracovali, se sejdou, dají si skleničku vína, no a samozřejmě pan ředitel a tvůrčí tým a taky šéfové konkrétních souborů, tak tam mají slavnostní proslov. Tohle je naše kavárna, nově otevřená. Nikdo tam bohužel není, je tady ticho. Ale to je jenom na chvilku. Jak vidíte, tak hlediště je taky opatřeno rouškami. Je to samozřejmě z hygienických důvodů. Co všechno najdete v hledišti, kromě sedadel? Tohle je náš zvukařský pult, díky kterému nás můžete slyšet, hlavně co se týče muzikálových produkcí, ale občas pomáhají v činohře. Tady sedí režisér a tady u tohohle pultu vždycky sedí mistr světel, který si vždycky rozloží svůj pult a během zkoušek vlastně řídí veškeré osvětlení. Momentálně, já to mám tady trošku připravené, momentálně se tady zkouší balet Lea Delíba Coppelia v choreografii Georgia Madia, který už momentálně je ve Vídni, kde žije. Tohle je orchestřiště divadla Jiřího Mirona. Tady vidíme ještě vlastně rozložené všechny partitury baletu Coppelia. Tenhle balet doprovází orchestr opery Národního divadla Moravskoslezského, který tady až tak často nehraje, takže je to výjimečné. Jak vidíte, vše je připraveno na to, aby se orchestr mohl vrátit a zkoušet dál. Tak, přátelé, je to tady. Tohle je jeviště divadla Jiřího Mirona. Sem můžeme jenom my, umělci. Já sníval jsem, když jsem býval chlapec malej, až vyrostu, budu frajer tutovej, tak jsem si řekl, hochu, sleduj život, uč se. Vidíte? A tak jsem se učil, až jsem se sem dostal. A jdeme dál. Jeviště zevnitř. Je tam někdo? Ha! Tak vítejte na jevišti divadla Jiřího Mirona. Tady to je vlastně točna, která, jak víte, je tady využívaná hodně často. Tady většinou chodíte, tady je
nápověda, která je často opravdu, teda ne úplně často, protože my samozřejmě víme texty a tak dále, ale občas je potřeba, aby nám pomohla. No a než se dostaneme na druhou stranu, jdeme na chviličku vyrušovat opatrně pány osvětlovače. Jak vidíte, zrovna opravujou nebo kontrolujou drahou. Čistíme. Čistíte? A nebojte se, roušky mají jenom proto, protože je to opravdu drahé a nesmí se to zaprášit. Ne, dělám si srandu samozřejmě, že taky dodržují veškeré bezpečnostné předpisy v momentální situaci. No a můžeme se podívat na místo, kde sedí král každého představení, a to je inscripce. Tohle je to místo, kde sedí člověk, který to má všechno na starosti. Tady má svůj mikrofon, tady má svůj monitor, tady sedí člověk, který ovládá točnu. Tady z toho rožku se ovládá opona, ale ne ta železná, ale ta červená krásná, která buď jezdí z boku, anebo z vrchu. No a inspice, to je nejtěžší pozice v představení, protože všechny musí na čase zavolat. Musí dávat pokyny v podstatě veškeré technice. I ta, co je na jevišti, i pánům osvětlovačům, leskdy i pánům zvukařům, když je třeba. A kdyby nebylo jeho, tak v podstatě nehrajeme, protože nejsme schopni technicky zvládnout představení. Takže to je ten člověk, který sedí tady a díky kterému můžeme hrát pro vás. No a my se pomalu můžeme dostat ještě hloub. A tady je uskladněný ten zázrak, který vy potom vidíte na jevišti, a to jsou veškeré kulisy do všech inscenací. Je tady úžasná atmosféra, i když trošku zima. Ano, vidíte, že kluci z techniky nezahálej a mají blízko k umění, takže když mají náhodou chviličko volna, což je opravdu velice výjimečně, tak se takhle hrajou tady. A my se můžeme dostat konečně do zákulisí. Jak vidíte, jsou tady šatny. Hlavně šatny. Má tady svoje pracoviště mistr jeviště, tam se tajně pracuje. Tady sídlí požárníci, kteří jsou nevyhnutní u každého představení, aby vlastně udělali dohled. A jak víte, je tady spoustu představení, kde se doslova otevřený ohně používá. Tohle jsou naši ochránci, kteří dohlíží nad tím, aby divadlo Jiřího Mirona opět nevyhořelo. To je velice důležitá součást tohohle prostoru, protože tady v podstatě si všichni kontrolují, jestli mají dokonalý make-up, jestli jsou dobře a správně oblečení. Tady to je místo, kde probíhá poslední úprava předtím, než vůbec jdeme na jeviště. Tak, na tomuhle prostoru se říká shromaždiště, tady se shromažďujeme. Tady je v podstatě pro nás nejdůležitější bod a tohle je hlavní vstup na jeviště. Tady to světýlko je velice důležité, protože když náhodou se pár kolegů utrhne z řetěze a jsou hluční během představení, tak inspice může zaplikat ticho. Někdy to nepomáhá, někdy to musí i hlásit a jsme potěšejíc. No a tady je nástěnka pro činohru a operetu muzikál, kde v podstatě se dovídáme, co zkoušíme, kdy zkoušíme, kdo kdy bude hrát a tak dále a tak dále. Tohle je zvuková režie divadla Jiří. Tady v podstatě vidíte, páni zvukaři mají monitor a kdykoliv třeba cokoliv pustit, jakýkoliv efekt zvukový nebo podobně, tak se to pouští z tohohle místa. Hlavní mixážní pult samozřejmě je v hledišti, který už jste viděli. Máme to tady rádi. My vlastně konkrétně z operety muzikálu celkově máme rádi zvukaře, protože bez nich
byste nás jednoduše neuslyšeli. Tak a jsme v další místnosti. Je tady sice napsáno sklad, ale v podstatě až takovej sklad to není, vzhledem k tomu, že tohle je i místo, kde se v podstatě udržujou a hlavně nasazujou mikroporty pro zpěváky a herce. Takže tady je vždycky před představením přijdeme, řekneme číslo portu, které potřebujeme, a je tady člověk, který nám to vlastně všechno pomůže nasadit na tvář, nebo kam je třeba. Říkám to i proto, protože při stepových číslech někteří solisté jsou zvučení i tak, že v podstatě má mikroport normálně v kalhotech, aby ten úděr tou nohou byl lépe slyšet. Ale z 99% teda se používá na zpěv. Teď se nacházíme pod točnou. Tohle to jsou v podstatě takové naše střeva tohohle divadla. To jsou ty zákutí, kde jen tak nikdo nesmí. Ještě zajímavější to bude ale tady. Protože teď se dostáváme, máme otevřeno, to je dobře. Teď se dostáváme na místo, kde můžou taky opravdu jenom povolaní. A to je orchestřiště. Tady se tvoří ta veškerá hudba, kterou potom slyšíte během představení. Tady se to všechno rodí. Tak přátelé, a teď jsme na opravdu velice speciálním místě. Jsme nad hledištěm divadla Jiřího Mirona. Tady máme obrovský projektor, který veškeré projekce potom promítá na jeviště. A máme tady spoustu světel. A tady sedí pánové odštichů, který těmato strojema potom zavírají na nás. Děkujeme těmto pánům, protože díky nim nás můžete vidět. Já bych navrhoval, že pojďme na nejvyšší bod tohohle divadla. Zdravím vás opět v podstatě z jeviště divadla Jiřího Mirona, akorát z trochu jiné takzvané ptačí perspektivy. Jsme úplně přesně uprostřed jeviště. Akorát vlastně ani netuším sám, kolik metrů nad ním. Tohle je nejvyšší bod nad jevištěm v tomhle divadle. Ještě tady v podstatě vidíte opravdu ty tahy, které jsou ty lana, které vlastně drží kulisy a všechno. A já myslím, že je správný čas na to podívat se, odkud se vlastně ty tahy a to všechno ovládá. Tady jsme na velice zajímavém místě, protože odsaď těchto prostor, momentálně ten ovladač tady není, ale odsaď se vlastně ovládají veškeré tahy, které vlastně drží ty kulisy, všechny, jak to tam lítá, vždycky nahoru, dolů. Tohle byla vlastně poslední zastávka, co se týče jeviště, teď už vás čeká jenom zákulisí. Hej, přátelé, jsi náš pan ředitel Jiří Nekvasil. A samozřejmě jeho sekretariát a správný ředitel. Pojďme se podívat, jak se karanténuje nás divadla Jiří. Dobrý den. Tak jak pak to jde? Všechno ve zdraví, všechno v pořádku. Jak vidíte, přestože je karanténa, tak některé věci je třeba dělat furt, takže se tady pracuje. Dobrý den. My jsme vás přišli navštívit. Jak se vám pracuje takhle smutno? Trošku je tady prázdno, nevadí vám to? Nevadí, máte aspoň větší klid. Držíme pozici a nezdáme se samozřejmě. To je super. Tak zamávajte našim divákům. Zdravím. Snad se brzo uvidíme. No a teď možná? Já nevím, jestli zrovna pan ředitel dnešní roušky, jo. Ale já se na to možná zeptám naší tiskové mluvčí. Žáky Svěderové. Ano, dobrý den, a buďte zdraví. Můžeme vyrušit pana ředitele. Pana ředitele už to vyrušili, co jsem si tak všimla, ale pan ředitel to tady řídí ekonomicky. Ano. Správně, ano. Správně i správně. Ano.
A teď půjdeme do ředitelské pracovny, myslím tím našeho nejvyššího ředitele. Ten vzorně tráví čas doma a řídí nás na dálku. Tak to je úžasné. Takže čím méně lidí tady je, tím lépe. Takže tímto, pane řediteli, takhle sile. Zdravíme. Vás zdravíme a děkujeme, že chráníte sebe i nás od koronaviru. A zdravíme vás z vaší kanceláře. V rámci prohlídky vlastně celého divadla Jiřího Mirona. My už zase půjdeme, ať tady máte čerstvý zdravý vzduch. Tak tady u tohohle stolu míváme většinou porady, většinou nás tady sedí velká spousta, 10-12 lidí a dneska tady není nikdo. A já vás chci všechny pozdravit za celé divadlo, za všechny moje kolegy. Hlavně buďte zdraví, opatrujte se a chraňte se.